Vážení návštěvníci webu Gourmand Service, jmenuji se Zdeněk Straka a provozuji web Gourmand Service. Blíží se sezona zahradního grilování. Grilování slad a vepřových kýt je událostí, která přináší mnoho příjemných zážitků. Prostřednictvím webu Gourmand Service vám předkládám několik možností, jak si přípravu a vlastní grilování ulehčit. Tím hlavním, co vám mohu poskytnout, je dodávka masa. Kupujete u nás především selata na grilování, kýty na grilování, ale i uzená selata a uzené kýty. Spíše výjimkou je, že si objednáte maso na stejky, na guláš, klišku nebo vepřová koleno. Ale tato možnost je zde také. Kam vám můžeme selata, vepřové kýty, syrové i solené, uzené dodat? Mapa na webu Gourmand Service ukazuje, kde všude jsou tzv. Odběrná místa, kam vám ve smluvený čas maso dovezeme a předáme. Termín, den a čas je s vámi pečlivě domlouván telefonními hovory. V letošním roce si můžete objednat na grilování také směsi koření na grilování. Uspokojíme každého. Připravíte si z nich marinády na natírání selete od standardních českých po speciální, středně pálivé až po velmi pikantní. Výhodou grilování selete je, že každá okrajovaná vrstva může být jiné chuti. Ke grilování je zapotřebí různé náčiní. Jestli nemáte například mašlovačku, můžeme vám ji dodat. Máme k dispozici speciální. Doporučuji tu nejdelší, co máme v sortimentu, téměř 30 cm dlouhou a 5 cm širokou. Je zbytečné si při natírání kýty nebo selete palit ruku a štiplavý dým je od vás také trochu dál. Maso dodáváme zpravidla nasoleno a taky stačí jen připevnit na grilovací jehlu. Ale pro ty, co by si rádi sami maso nasolili, ochutili, potom si můžete u nás koupit speciální injekční stříkačku určenou na solení masa. Na těchto stránkách ve vodorovné liště je tlačítko grilování rady. Najdete tam mnoho doporučení ke grilování. Třeba i videa, jak připevnit sele na jehlu a jak napíchnout kýtu na jehlu. Je tam toho více. Na závěr vám přeji mnoho příjemných zážitků při vašem grilování v roce 2015.